Denmark,
Damascus, Jeanne, Sea, China, Empire, Jan Kolář, Czech Republic, Service Judge, Jacek Pekacki, Poland. The dinner will start at 7 o'clock. The dinner will start at 7 o'clock. Ten je stejně vysoký ten čas, jak ono, a jdeme jít třeba. Teďka, kde se postaví? Poznáš dvě, kdo? Nějaká proti dánčovi. Poznáš dvě, kdo? A jsem z toho větší. No, my to mi obráceně. Zaplatit.
Ale to staří si to už je, aby jako odehráli kvalitní zápas. Ne? A stejně už byl prostě... Nedávno měl, jak ten nemoc, teď je měla nemoc, ne? A stejně pak měl toho už jako nic, ne? Ne, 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 Ale na to.